Jo? A je to dobré. Berlínský honič, švýcký honič, velký veterský hrubozestý vasep, beagle, anglický vasep, malý hrubozestý veterský vasep, alpský vrak, alpský vrak, jezevčíkovitý. Takže to vypadá, že ze 6 km stoupili všechny, všechna plná, všechny zástupce, asi ano. Takže pane rozhodčí, já to vybírám na pět nejlepších jezevců. Do předkrem se nám zatím chystá 7. skupina FCI. Prosím tedy vítěza planéta 7. skupiny FCI, aby se připravili před krvou. Předvádí se vám Dalmatin. Pohybu uvidíte také. Čtvrté místo pro Dalmatina. Vám přejeme čtvrté místo. Na třetím místě Rodajský Ridgeback. Vám přejeme. Druhé místo pro švýcké honiče a vítězem se stává Beagle.